Ahoj, ahoj, ahoj. Zdravím vás, krafák. Mám tady kohouta. Jednou jsem sem nalákal. Chovají se hrozně divně ty zvířata. Měl jsem semínka v ruce a jako úplně moc se mu nechtělo. Musíme se nad ještě někde dát slepičku. A jinak někdo mi psal, že... Počkej, jak to je Ctrl O, že tady viděl něco jako hnízdo. Nest. Potřebuji na to stick, asi wool a já mám tyhle ty klejový ty, tak počkej, zkusíme schválně, jo. Hele, já jsem, wow. Je, to se může takhle přenášet. Dobře, dej mi tyčku, ale já asi nebudu mít vlnu, tyjo. Asi určitě nemám vlnu, protože kde bych vzal vlnu? Kde bych vzal vlnu? Dva stringy, to je málo na vlnu. Tak musíme najít nějakou ovci. Nebo něco. Aby jsme mohli udělat vlnu. Ha! No jo, jenomže kde já budu hledat teď ovci? Jo. A že možná, jako asi to nebude pravděpodobný, ale že by možná to vajíčko šlo vložit do toho hnízda a ono spíš to bude tak, že musíš mít prostě kohouta a slepičky a dát jim nějaký jídlo a tohle a oni se pak budou množit, když tam budou mít to hnízdo, si myslím. No každopádně, hele, u toho baráčku mi někdo psal koment, což měl pravdu, že postavím barák z takového materiálu a dám tam cobblestoneovou střechu, že to je blbost, což je pravda. Takže já jsem se rozhodl, že tu střechu uděláme z trochu jiného materiálu. Hele, máme tady quest z trochu jiného materiálu, na ten budu potřebovat hodně obilí, takže pěstuju obilí. Jinak teda, co jsem nevěděl, stačí klikat pravým tlačítkem a ono to sklízí, takže pohoda. Co ty máš za quest? Tadyhle je quest. 16 semínek a dostanu za to 8 bronzových peněz. Já si myslím, že 16 semínek určitě mám. Tady v beníčce. Ano, 60. Tak pojď, splníme quest. Tady jsou oni takhle dávají i questy, no, ty vesničani, ale většinou nejsou nic moc, jako jsou, nebo takhle, já jsem jako to nikdy nehrál moc jako do podrobna tenhle mod, takže nevím, co bude dál, ale tenhle ten quest je třeba celkem jako slabej. Tak, počkám, mám ještě tady nějaký jídlo. Tak, skočím se vykoupat trošku, se ochladit, tak, děkuju. No a... Mám tady, počkej, já si tady ty peníze dám sem. Mám tady nějaký věci. Mám tady avokádo. Tohle to není, to je z Biomus Plenty. Mám tady gooseberry. Mám tady nutmeg, což jsem se dozvěděl. Mi to tam někdo napsal, že to je muškátový oříšek. Mám tady chestnut. Bohužel hrušku třetí jsem neobjevil. Takže můžu udělat další sazenice stromů. Nutmeg sapling, avokádo sapling, gooseberry sapling a chestnut. Podívej, kolik budu mít stromů. No a zbývá nám teda vymyslet. Mám tady teda ještě 3 apple. Kde bude sad? Já bych ho udělal někde takhle směrem tady dozadu. Asi. Ale, tady je... Tady možná, kdybychom zasušili tady tuhle tu
tenhle mokřat. Kdyby jsem tady dal hlínu a tak by tadyhle možná tady na tom místě, to nebylo úplně špatný. Nicméně to ještě nepotřebuju, mám těch stromů málo, takže já si tadyhle jenom, já to tady takhle vyrovnám. Pak budeme muset vymyslet nějaký cesty, jak budu dělat. Jestli budeme dělat nějaký hezký ozdobný, nebo jenom třeba z gravelu, nebo něco takového. No a jak by ty stromy, určitě kolem nich musím nechat místo. Dáme dopředu, tak počkej, uděláme vždycky, jak bývá strom, bývá široký, ten základní, no záleží, jaký nám z těch saplingů vyrostou stromy. Nerad bych, aby mi vyrostly cripple stromy, to by bylo špatný. Takže si to asi odměříme, uděláme 1, 2, 3 tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 a 1 uděláme tady takhle střechu, pod kterou ty stromy zasázím, aby mi nevyrostly velký, abych měl hezký malý stromečky. Tak, hopity, hopity, tohle zboříme, to pak samozřejmě, až ty stromy vyrostou, tak to já můžu zbořit, protože já nebudu ty stromy pěstovat dokola, ty stromy se nekácej, ty ovocný, ty se nechají vyrůst a pak se sklízí jenom ovoce. 1, 2, takhle vyroste ten strom, mezera, 1, 2, sazenice, 1, 2, mezera, 1, 2, strom. Tak. A teďkom směrem dál. 1, 2, mezera, 1, 2, strom. No a tadyhle už to budu muset zadělat. A on se nám stmívá už. Už se stmívá. Tak já se skočím vyspat. Ať nemáme nějaký nočníkový problémy. Čup. Vezmeme hlínu. Lopatku ještě mám, sice už rozbitou, krumpáč úplně na hadry, ale já mám náhradní. To je kohout. Ty seš hustej, kámo. Tak to je dobrý teda, tady kokrhaj kohouti. No ty kráso. Kompletní pocit vesnice. Hele. Podívej, už vyrostla jabloň. Už tady jsou jablíčka, takže až dospějou, tak je budeme moct sklízet. Tak já tady to dám pryč, ať se mi to tady nepomíchá. No a začneme tady dávat hlínu. Písek samozřejmě vyměním. Tak. A dáme sapling sem. A to je všechno, ne, ještě tady máme avokádo a takže počkej, sem a sem. A ještě máme to avokádo. Dubky, hubky, pupky. Tak, máme spánký dřevo. A avokádo a ještě tady máme ten gooseberry a to je teda 1, 2 mezera, 1, 2 strom. No a máme teda základ za... Jo, počkej, ale já nad těmhle nemám ty. Já nad těmhle nemám nemám tam střechu, aby mi nevyrostly
toho nějaký blbce velký. Tak to musíme ještě tam natáhnout. Jsem nad ním. Jo. A tadyhle taky. Počkej. Trefil. Jedna, dva, mezera, jedna, dva, strom. Tady jsem viděl klej. Ten si rovnou vezmu. Ten se mi bude ještě hodit. Tak hele, máme žížu. Já si půjdu udělat nějaký džusík. Super, tak těším se, až mi vyrostou stromy. Pomalinku se země stane šéf-kuchař, protože budeme pěstovat hromadu zajímavých věcí. Ale tadyhle mi roste obilí. To musím mít v ruce, aby to fungovalo, nějaký nástroj. Tak počkej, já mám nějaký ty bloky. Tady mám 4 a mám ještě tadyhle to a to se dělá úplně jednoduše, protože když dělám ten, tak se dělá z 9, že jo, tenhle ten. A tyhle ty ale bloky se naštěstí dělají jenom ze 4, čili se dělají takhle, ale z těch 4 se vyrobí to jenom jeden. A teď jich mám 27 a já z nich normálně vyrobím takhle schody, čili ještě míň jich budu mít 16. No a z těchto těch bloků bych udělal tu střechu. Ale nevím jak, jestli ji udělám takhle, ten začátek, asi jo. Asi to uděláme takhle. No jasně, to se nepovedlo. Čím se to rozebírá čímkoliv. Wow! To byl dobrý akrobatický kousek. A teď už tam nevyskočím. Chumo. No a takhle z tohohle bych udělal tu střechu, ne? Jup. To by mohlo být dobrý, to by mohlo být zajímavý. Si myslím. Ale bude to teda hodně materiálu. Hodně musíme vypěstovat tý pšenice, nebo co to je. Co je kohoutku? Kohoutek vypouští nějakou páru ze sebe. Co ti chybí, kámo? Máš hlad? Možná má žízeň. Počkej, jak se jmenuje ten mod? Animania. Koukneme se, co tam je za itemy. Tady hromada vajíček, to nás asi nezajímá. Je tady. To ještě umět tyhle výrazy anglicky, člověče. Ale má to jako krmítko, nebo něco, jako... Tady je hnízdo. Tady je koska soli na lízání. To je na dělání sejra, tady jsou různý ty. Tak to vypadá, že tady, pokud není tohle na vodu, počkej, já si to narychlo přeložím. Jak se to jmenuje? Drog.
Korito, je to korítko. Je to korítko, tak to jsem odhad správně podle vzhledu, ale tepit se nepotře korito, ne? A mu tam dá vodu. Je potřeba hlavně nějakou slepičku, nějakou holčičku ještě k němu, no. Když někdy potkám, ti tam musím dovést. Hele, vyrost nějaký další strom, sleduj. No jo, podívej. Takže tady máme ty gooseberry. To bych mohl zjistit, co to je, když už to tady mám otevřený ten translátor. Angrešt. Tohle je angrešt. Kámo, angrešt neroste na stromech. Angrešt je křovíčko. Angrešt, tyjo. Tak tohle je asi první stromový angrešt, který v životě vidím. Ale fajn, angrešt je dobrá věc. To se dá uvařit spoustu zajímavých věcí z angreštu. Třeba buchta. Angreštem, taková trochu nakyslá, správně dobrá. Tak hele, jdeme si uvařit nějakou... Uvaříme si nějakou tu limču, ne? Mám tady někde skleničky. Nemám vůbec žádný místo tady v inventáři, jak na sebe koukám. Tady, a nemám místo ani tadyhle v tom inventáři. Bomba. Já si budu muset poslat nějaký barák taky pro sebe, tyjo. Myslím, že by bylo na čase. Uděláme filtr. Já jsem měl jenom dva papíry, jo. Já jsem myslel, že mám připravený... Jo, to je blbě. Ještě potřebuju... Já jsem myslel, že mám připravený papíry, ale nemám. Takže dáme takhle. Děláme filtr. Přefiltrujeme vodu. Tak. Převaříme. Jo, tadyhle mám ty omelety. Dáme si omeletu. O, doplnila mi docela dost toho. Můžu se jí přežrat omelety. Nic to nedává, ale můžu být přežraný. No a já uděláme juice z toho té řepy. Budu potřebovat cukry. 3. A uděláme řepovou limču. Tak. Podívej, barva krve. Co je? Ježíš, tato voda není přepálená. Nejde ještě spát? Už jde spát. Vychrápu ještě narychlo. A máme třetí vodu. Šup. Tak, kolik máme? 2, 4, 6. Doplňuje to 5. 5 těch, tyjo. 5 kapiček, tak to je hustý. 5 kapiček je hodně. Tak to je lepší než mrkvovej. Super. No já jsem myslel, že můj barák by jsem si postavil tady, takhle v tomhle prostoru. Akorát teda ještě nemám nápad, jak by ten barák měl vypadat. Z jakého materiálu, jestli taky budu stavit z nějakého toho, těch earthworks. Nebo jestli to uděláme nějaký klasický cobblestone. Nebo jestli ze stone bricků, jakože prostě... Už jsem bohatý pán, který si to může dovolit a oni budou bydlet v baráku splácaným z hlíny a já budu mít stonebricky. V tom případě bych si měl dát vypalovat. Já mám tadyhle kousek, je lávový políčko.
který je tady teda dost nebezpečný. Jednak protože bych do té lávy mohl spadnout a umřít, a taky protože v blízkosti té lávy je fakt vedro. Takže jenom se tam rychle přiblížím a hned jdu zase pryč. To je nejhorší v Branch Mineu, když člověk narazí na lávu, tak to je fakt nebezpečný. Vedle té lávy se člověk zahřeje na nebezpečnou hodnotu, ani neví jak. Tak a vypálíme teda, budeme vypalovat na hladký kameny, aby jsem si mohl pak udělat stone bricky a uděláme si nějaký pořádný barák ze stone bricků. Co tady všechno můžeme vrátit? Už se nám tam nevejde. Počkej, clay patří sem. Tady mám nějaký kytky, jsem si ještě nazbíral, aby když bych dělal tyhle ty bloky, tak oni to udělal z těch kytek. Hele, koukneme se na, jak se to jmenuje ten mod, storage drawers a tohle vypadá strašně dobře jako okno. Potřebuju 4 truhly, 4 tyčky a jeden half blok dřevěný. Takže já si vezmu nějaký dřevo. A hele, já tady mám nějaký rozdělaný. Jak to uděláme? Děláme truhlu z tohohle. Máme jednu truhlu, dva, tři, čtyři truhly. Děláme half blok a tyčky. Šup, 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 šup. Tak a máme čtyři, hele, a teď sleduj. Já to dám do těch oken a, to be, a vypadá to úplně super. Co je to jako na ukládání věcí, ale hele, vidíš? Ještě se dá dát obráceně. Ale to je potom jakoby takhle ven, což nevypadá už tak dobře. Takže myslím si, že jsou lepší je dávat takhle a vypadá to úplně bomba. Kromě toho, že to je úložný prostor a počkej. Jak to funguje? Ne, to funguje z druhé strany, ne? Tak jsem asi blbej a nevím, jak to funguje, nebo to je jenom polotovar? Ukaž, jaký to má. 400 ky per drawer. Tak jak se do toho dávají věci? S shiftem? Nevím, tyhle jsou divný, ale jako okno vypadají dobře prostě. Dalších, jo, 16. Tak dobře, uděláme další quest. Každopádně tyhle ty klasický normálně fungujou, ne? Tady pořád, když vezmu tenhle, třeba udělám 8 staků. 8 staků itemů. Já je teď jako asi nebudu dělat, protože oni nejsou. Teď momentálně nemám ničeho, takovou velkou zásobu, ale tady se vypaluje, kyblík se vezmu zpátky, trochu se tady ochladím. Co jsem to chtěl? Jo, další cobblestone, protože láva mi toho vypálí mnohem víc než jenom stack. Já už nějaký hladký kámen tady mám, já jsem z nich dělal ty. A taky tenhle stone je, myslím, hladký, akorát, že je vyčizlovaný. Mám-liž to pravduš? Mám-liž to pravduš? Je to hladký stone. Takže tady jsou taky ještě varianty různý, ze kterých můžu stavět. Jsou tohle, to mám ty, jsou hodně ozdobný. Poison se jmenují, nevím proč. Tohle je třeba super, to vypadá super na podlahu, ne? By to mohlo být, tohle ten vzor. Co?
Ono to vypadá trošku jako krytina střechy, ale obávám se, že z toho nepůjdou udělat. Z toho nepůjdou udělat schody, aby jsem to mohl použít na střechu. Bylo by to zajímavý, ale to se obávám, že že to tady nejde. No jasně, že ne. Ale mohl bych zkusit. Ne, to je blbost, to se můžu, koukneme se do receptu nejdřív, ať tady neskouším kraviny. Chisel, jestli má vůbec schody někde. Ty jo, můžeš dělat koberce takovýhle hezký, jo. Já nikde tady nevidím žádný schody v chiselu, bohužel. Bohužel, bohužel. Schody neumíme. Ježíš, ještě byl takový ten mod, jak jsem měl v profesorovi, jak se tam dělaly ty šikmý věci z těch rámů, ty jo. Jak se jmenoval? To bych mohl přidat do toho. To se dělaly ty fasády, takový ty dřevěný, a ty se pak obkládaly materiálem. To by bylo docela fajn, ty jo. Ježíš Maria, jak se ten mod jmenoval? To se musím kouknout. To se musím kouknout, to by bylo zajímavý. Earthworks. Tady jsou tyhle, ale tak nejsou, to nejsou moc pěkný. Říkám, tady jsem právě narazil na tyhle ty. Ty jsou docela zajímavý. Ještě tyhle by šly. To jsou reed. To se vyrábí ze sugarcaneu. Všechno se dělá ze sugarcaneu. Já bych musel udělat nějakou mega sugarcane farmu asi. Chtěl jsem všechno mít takový přírodní, ale evidentně budu muset udělat nějakou mega farmu. Nebo uděláme někde. Někde si udělám nějakou skrytou farmu, aby mi to nerušilo terén. Nebo uděláme nějaký celý břeh někde obestavím sugarcaneama. Hele, kdyby se kouknu na stromečky, já bych řekl, že by měly být všechny vyrostlý, ne snad. Hele, máme i jabka, už podívej. Tadyhle nám vyrostla poslední jabloň. Tadyhle ještě nevyrostlo. Avokádo ještě nevyrostlo. Tak, čestnaty. Co angrešty? Hele, máme už angreš tadyhle. Zralej. Paráda. Další angreš. To můžu jíst, ne? Rovnou. Snack, to víš, že jo. Angreš se dá. Hele, a jablíčka. Podívej. Krásný, červený. Tak to je super. Takže už jsem normálně zahradník, už jsem ovocnář, už tady pěstuju. Já musím mít holou ruku, abych to mohl sebrat. Němečem to nejde sebrat. Musím si udělat holou ruku, abych mohl sbírat jabko. Ne, mě to jabko nejde sebrat, tohle. To ještě není vyrostlý, jo. Dobře. Takže asi si udělám bednu, kam budeme dávat materiály na jídlo. Tebe musím sklízet, protože ty potřebujeme na tu střechu. Taky bych mohl koupit, že jo, od vesničana, ale zase tolik peněz. Já si je budu radši schovávat na nějaký zajímavější věci, než na tohle, co můžu velice snadno vypěstovat. No hele, já už asi po třetí spím nebo kolik, takže já si myslím, že bychom mohli dnešní video ukončit. Tady všechno funguje, pracuje, vypalujem. Kouknu se ještě, hele, počkej, koukneme se ještě s čizlem, jak se dají opracovat cobblestony. Jsou tady nějaký zajímavý? Jsou tady zajímavý, to víš, že jo. To víš, že jsou různý hezký. Tohle je zajímavá dlažba. Přímo se jmenuje Road. Na silnici, prostě fakt, že jo. Hele, to nevypadá docela dobře. Počkej, každý by byly třeba cesta tři široká. No, to víš, že jo, to vypadá pěkně. Jo, to je super, tyjo, tady se člověk fakt vyblbne. To úplně volá potom, aby jsem si pustil kreativní svět a všechno si vyzkoušel. Slyším nějaký zombíky někde. Podle minimapy jsou pode mnou. Jo, tam máme zombie spawner schovaný.
Dobře, helejte se, já se teda s váma pro dnešek loučím, děkuji vám za shlídnutí, děkuji vám za všechny vaše rady v komentářích a lajky a znáte to prostě. Mějte se hrozně moc hezky, uživíte si života a já se na vás budu těšit u dalších videí anebo na live streamech. Mějte se hezky a ahoj, čauky.